Internet de l'època. Takováhle postava. Ono to nevypadá zle na první pohled, jako. Pán to má ustlený, hezky, to je sice pravda, ale ty detaily, které tady člověk může vidět, jsou opravdu hrozné. Drolej se zdí, kdybyste mohli cítit ten strašný smrad z naftalínu. Takhle flekatá zeď. Nějaký starý skříně, všechno je zaprášený. Nic není umytý, takováhle koupelna tady. Tady je takováhle skřínka. Tady je nějaká lahvička z buchví s čím. Tady jsou chošťouradla. Samozřejmě nechybí vrstva prachu. Tady je vitrínka. Zase starodávná. Na místě jsou dámské hygienické potřeby. Podívejte se tady ta vrstva toho bordelu. Prostě jak se to tady... Tady to nikdo v životě neuklidil. Tady máme toaletní papír a nějaký náhradní díly do sprchy, kohoutek a tak dále. Hlavně, že tady je bidet. Tady je velik. Bůh ví na co. A takhle to vypadá. Tady je asi boiler.